Tak, pane místopředsedo, děkuji za slovo. Vážená vládo, kolegyně, kolegové, než začnu, před závorku bych chtěl říct, když se moje kolegyně tady vyznaly, že mají rádi pana ministra Kupku, tak já jsem chtěl říct, protože to panu ministrovi financí bylo líto, že mám rád pana ministra financí, je to dobrý rétor, dokonce v minulém volebním období jsme založili jeho fanklub a já byl tajemníkem tohoto fanklubu. Předsedou byl Aleš Juchelka. Takže to je jakoby první poznámka. Ta druhá reaguje na to, co se tady dělo a už nebude takhle taková pozitivní. Já musím odmítnout slova, která řekl Marek Výborný a mrzí mě, že to sdělil zrovna on, že tady někdo něco obstruuje. To už je skutečně obsese, kterou tady vy z toho máte. Když my reagujeme v nějakém bodě, je to obstrukce. Když se přihlásíme k faktickým poznámkám, je to obstrukce, jakkoliv tam evidentně je reakce na reakci. Když my navrhujeme body do programu, které odůvodňujeme v průměru, kolik to bylo, 3, 5, 7 minut, já jsem mohl mluvit půl hodiny, mluvil jsem asi 4 minuty. Všechny ty body souvisely s aktuální situací, které jsme dneska navrhovali. Tak je to obstrukce. To přece takhle není. To se omlouvám, ale tohleto prostě za mě není možné. Tohleto. A to navazuje na první poznámku, kterou mám k tomuto bodu. To jest, jak vidíte, my se na rozdíl od vás obstrukčně nechováme. My tu devadesátku nevetujeme. A mohli bychom ji vetovat. Ano, rozumím vám, pane poslanče, prosím zejména vaše kolegy, aby se utišili, mohli jste pokračovat. Takže my, kdybychom se chovali obstrukčně, tak bychom mohli vetovat tu devadesátku. Ale my to neuděláme. A neděláme. Jakkoliv samozřejmě ideální stav by byl, že by se vetovala devadesátka, umožnilo se tam načíst pozměňovací návrhy, o kterých my tady mluvíme, maximálně se zkrátila ta lhůta na pár dnů a pak by se schválil nějaký výsledek. Jenže protože my víme, že vy nám jako opozici neschválíte vůbec nic, jo, zatím nás jenom válcujete, jako děláte věci, které vám vadily, když jste byli v opozici, tak my tu devadesátku nevetujeme. To je jako poznámka číslo jedna a je dobré to tady jako zdůraznit, stejně tak jako u toho následujícího bodu. Poznámka číslo dvě. Vy tady máte, pan ministr má tady rád tabulku, on teďka tady není, protože točí něco do televize Nova, neslyšel moji pochvalu, ale teď by slyšel, že z 27 zemí Evropské unie, 24 zemí něco plošně řeší. 16 zemí snižuje daně, DPH nebo spotřební daně, 16 zemí zavádí nějaké cenové stropy, toho já nejsem zastáncem, a 20 zemí dokonce dává nějaké dotace. To také nejsem toho příznivec, ale je dobré to říct, že to není, jak vy nám namlouváte, jenom, že jsou to nějaké recepty hnutí ANO. Ne, to se děje po celé Evropě. A teď proč o tom mluvím? Já jsem dneska hovořil a moje nejčastější slovo bylo konzistentnost. A já tady o tom mluvím protože vy, když jste byli v opozici, tak jste po plošných opatřeních ku podivu volali. Citaci. Petr Fiala. V zahraničí spouští vlády plošná opatření na záchranu živnostníků a podnikatelů, jenom u nás si Babišova vláda klade mnoho komplikovaných podmínek. Vypadá to, jako když se snaží, aby na podporu dosáhlo co nejméně lidí. V tuto chvíli není čas na složité řešení, je potřeba rychle pomoct. To znamená, že vy, když jste byli v jiné roli, tak jste po těch plošných opatřeních volali. A ty plošná opatření jsou potřeba i v této chvíli. Konec konců ten samotný návrh je vlastně důkazem toho, že vy po tom prvotním odmítnutí tak do těch plošných opatření jdete. Byť je to jenom o tu korunu 50 a je to na 4 měsíce. Takže není pravda, že se tomu vyhýbáte, vy jste vlastně přinucený tlakem něco tady navrhnout. My říkáme, že to je pozdě a je to nedostatečné. K tomu se váže druhá citace, a to tady řekl Zbyněk Stanjura několikrát na mikrofon u covidu. Kdo rychle dává, dvakrát dává. A to tady také není splněno, bohužel. Tak se tím vlastním rčením, které jste tady opakovali několikrát,
tak se tím řiďte. To znamená, aby to bylo rychlé, ne až od 1. června, a aby to bylo robustnější. S tím souvisí moje dotazy, které pan předsedající třeba tady vyřídí panu ministrovi, až se vrátí, jestli jsou připravené nějaké scénáře, jakým způsobem budete reagovat dál, jakým způsobem, proč jste přišli na tento návrh, že to je zrovna o korunu 50 a zrovna tyto 4 měsíce. Proč to není do konce roku třeba? Proč jste nešáhli na DPH? Proč vy víte, jak se bude vyvíjet ta situace v červnu, v červenci a tak dále? Ale vy tady kroutíte hlavu, ale vy jste to též po nás chtěli u covidu, který byl taky nový. Teď to bylo úplně nový. A vy jste měli pocit, že my jako všechno víme, jak se to bude vyvíjet, že se k nám vrátí omikron, jedna varianta, druhá varianta. Tak teď se nedivte, já vám tady dávám jenom zrcadlo. Takže já to shrnu. Žádné obstrukce dneska nebyly, za prvé. Za druhé, my až bychom mohli, tak vám ty návrhy, které tady máte, ty první dva, nevetujeme, ale zároveň říkáme, že jsou nedostatečné a jsou předložené pozdě. Za třetí tady připomínám, že jste to byli vy, ústy současného premiéra, dokonce a ministra financí, kteří jste po nás chtěli plošná opatření, rychlá opatření, velkorysá opatření. Ani jedno z těch vlastních podmínek jste teďka nesplnili. Já vám děkuji za pozornost.